Tak dobrý den, já vás tady vítám. Vítám vás na přednášce o kajutě. Určitě si říkáte, co to je. Dostane se k tomu. Moje jméno je Tomáš Tichý a jsem šoutouš. Kdybyste náhodou neviděli, co to šoutouš je, tak to jsou takový ty podivní lidi, co stojí s foťákama podél trati, fotí si tramvaje, vlaky, autobusy. Tak a to přednáška, kterou budeme se zabývat, tak bude plná bordelu. Ovšem ne takovýhleho bordelu, budeme se zabývat trošku bordelem v datech. Takže co to je ta kajuta? Je to jednoduché, je to, kde aktuálně je už ten autobus. Takže se budeme zabývat spožděním o autobusech. Kdyby někdo měl zájem, může si tu přednášku stáhnout z mých stránek, už tam je k dispozici. Takže, jak vlastně lidi, zeptám se, kdo dneska jel autobusem? Já dobře. A dověděl, jak je moc spožděný? Nikdo, dobrý. Tak to se právě dozvíte. Takže jak lidi chodí na autobus? To je jednoduché. Buď bydlíte někde na sídlišti, nebo vůbec nejenom na autobus, ale třeba na tramvaj, na metro. Buď bydlíte někde na sídlišti, kde vám to jezdí hromada, tak tam chodíte prostě jako střelci a jenom do 5 minut něco pojede. Tak jako dobrý, ale když bydlíte někde na okraji, na vesnici, tak tam tenhle systém nefunguje. Když třeba autobus jede jednou za hodinu, tak tam jako nemůžete přijít. Aha, on měl před 5 minutami, teď budu 50 minut čekat. To nebude. Tak takový lidi třeba mají doma jízdní řády, nebo si pamatujou, jo, autobus jezdí každou 20. minutu. Tak to jsou další skupina lidí. Další skupina lidí má třeba aplikaci z mobilu. Pytlí tačku, jízdní řády, IDOS, něco jiného. No a pak si další skupina, ty přišli právě se na tu přednášku, aby se dozvěděli něco nového. Takže kde můžeme získat o tom, jak ten autobus jede? Takže buď máme aplikaci na webu, kde je stránka kdymitojede.cz, bacha, když to napíšete https, tak vás to pošle do háje, že neplatný certifikát, ale to je vlastně jenom přesměrování na stránku Ropidu, na pit.cz/zastávková tabla, která už zabezpečená je, takže tam to jede. Pak existuje další, že můžete použít i aplikaci, co jsem jmenoval. Pak existuje ještě webová stránka MPV.net, kde prostě vidíte přehledně všechny autobusy, které se v tu dobu v Praze pohybují. Má to jednu nevýhodu. Jsou tam bohužel zatím autobusy dopravního podniku, takže jich tam není relativně tolik. Nicméně mělo by to tam brzy přibejt. No a pak existuje platforma otevřených dat, kterou provozuje hlavní město Praha, a to je platforma Golemio, o kterých se dneska budeme bavit. Takže na ukázku takhle vypadají zastávková tabla, tady aktuálně ze zastávky Karlovo náměstí. Jak vidíte, tak jediný autobus ukazuje zpoždění. Tohle je zatím jediný způsob, jak získat zpoždění od dopravního podniku. Ostatní zatím nefungují, ale pracuje se na tom, uvidíme. Takže takhle vypadají nějak ty aplikace. Jo, tohle je jízdní řády od seznamu, lítačka a IDOS s reklamou nádhernou. Takže takhle vypadá pak ta platforma MPV.net. Takhle vypadala v pátek. Jo, vidíte pár autobusů. Kupodivu, když jsem se připravil tu přednášku, tak v pondělí vypadá takhle. Neprostě se ty data od dopravního podniku objevily, ale zase stáhly, nevím proč. Bohužel jako fungovalo to, nějak se to nesekalo, ale už tam nejsou. A pak takhle vypadá ta platforma Golemio, ke který se dostaneme. Ale než se k ní dostaneme, tak budeme potřebovat k tomu nějaký data. Že nám to, můžeme si říct, jo, tady máte o stránku, z těch se stáhnete data, ono vám to něco dá, spoustu dat, a vy tomu nebudete rozumět, tak si projdeme postupně ty data, aby jsme tomu porozuměli. Takže k tomu budeme potřebovat nejdřív ještě klíč k platformě, že ta jakoby to APIčko potřebuje vás nějak identifikovat, abyste věděli, jo, to je tenhle ten člověk, ten si stáhne ty data. Budeme k tomu potřebovat ještě data ve formátu GTFS, což je General Transit Field Specification, což je formát, který vymyslel Google. První nasazení bylo v Portlandu, ve státě Oregon, kdy prostě nějaký manželé přišli za nějakým vývojářem z Google a řekli, no víš, nám by zajímalo, kde je ten autobus. Tak prostě si sedli a v roce 2005 vymysleli tenhle formát. Je to normální CSVčko, prostě jsou v tom textu soubory, které jsou zazipované. V roce 2006 tam přibylo dalších 13 měst a do roku 2009, taková zajímavost, to první G nebylo General, ale byl to Google, protože to vymyslel Google. Ale některým lidem se to nelíbilo, ale jak už se to stával jako pomalu standard, tak to přejmenoval na General Transit Field. Takže jde takovýhle soubor získat. No to je jednoduchý, stačí na stránkách Ropidu, si můžeme ukázat. Tak
Odemřeme si stránky Ropidu. To jsou pit.tečka. Aha. Tak neukážem. Tak. Zkusíme Durom. Jo, už. Dobře, tak to děláme. Dobre. Jo. Tak to trvá. Tak tady, když jdem dolů, tak tady je záložka o systému. To si otevřem. A pak tady vpravo otevřená data PID. A tady je to hned ten první jízdní řády PID ve formátu GTFS. To si stáhnete. Stáhne se vám 26 megový soubor, který je plný těchto těch... Halo? Který obsahuje přesně tyhle ty soubory. Po rozbalení tak to má zhruba 215 mega. Obsahujete spoustu zajímavých souborů, ale pro nás budou tak důležitý dva, a to stop.txt a trips.txt. Ty ostatní zrovna nejsou tak zajímavý, když si ukážeme proč. Takže si postupně všechny projdeme. Začněme těma dvouma nejmenšími, což je agenci.txt, a který obsahuje data, že to data zpracoval formát, že vždycky ten má tak hlavičku, a pak, že to zpracoval ROPID, tyhle data. To samý feed info, tam akorát zase, že ty data platí od 25. února do 9. března. Vždycky se ty soubory generují denně a je to platnost na 10 dní. Že tam vždycky máte jízdní řád na 10 dní dopředu. Takže pak tady mám ten kalendář, kalendář TXT, tam prostě spoustu ID a je to, já nevím, že když chcete definovat, že tenhle spoj jezdí jenom v pondělí, tenhle v úterý, tenhle ve všední dny, tenhle jenom v neděli, tenhle nejezdí v neděli, tak prostě tohle tam všechno je. Vždycky každý řádek má svoje ID a je tam prostě vyjmenováno, jo, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota a tak dál. Jo, pak... Zase kalendár dates, který vyjmenovává, jo, tohle platí od tolika do tolika. Tenhle den je 27. února, 25. a takhle. Pak tady je zajímavý, když byste dělali nějakou aplikaci, tak byste potřebovali vědět, jakou jízdenku potřebujete. Tak je tam fair attributes. Tady, tam jsou vyjmenovány veškerý možný kombinace jízdenek, co jde. Jo, máte tam jízdenku, jejich cenu, že to je v českých korunách, jestli je přestupní, nepřestupní a dílka její platnosti. Je ta dílka platnosti je v sekundách, jo? Proto tam 24 korun, tak je 1800 sekund, což je půl hodiny. Kdyby to bylo, neplatila v pásmu P, což je tam to P u toho, kdyby tam bylo nějaký 1, 2, 3, tak tam bude 3600, jelikož bude platit hodinu. Tak existuje ještě další soubor, Fair Rules, který obsahuje všechny možné kombinace těchto jízdenek, že tato, je tam vyjmenované, že tato jízdenka platí v prvním, druhém, třetí a takhle pásmu, a má to, já nevím, přes milion řádků, asi 65 mega volného, zabírá to 65 mega, ale vůbec tam to k ničemu nebude. Protože nebudeme dělat aplikaci, takže. To samý levels.txt, tam zase všechny, ne všechny, oni tam je jenom 52 řádků, tak to obsahuje výtahy. Například, ale třeba zajímavé, že to obsahuje i data o Karlově náměstí, kde zatím výtah je budovaný. A už tam prostě je, že tam bude vestibul, přestupní chodba, stanice. No, pak je tam patchways.txt, to zase obsahuje všechny místa, odkud, jak, když si pojíte všechny ty body, tak se dostanete ze stanice metra někam k výstupu. Tak tady je třeba taková ukázka, jak se dostat na InstallFest ze stanice metra. Já jsou tam vždycky, já nevím, stanice, je tam prostě souřadnice, jak daleko. Tak. Tak Road Sub Agencies. Tam prostě obsahuje všechny linky a kdo ji provozuje. Třeba kdybyste se zajímali, tak ty první tři, ty linky 991, 92 a 93, kdyby vás zajímalo, co to je, tak to je metro.
ty mají takovýhle číslo. Třeba lanová dráha na Petřín, to má linku 49. Jo, a jsou tam i, nejsou tam jenom autobusy, tramvaje, ale jsou tam i vlaky. Takže třeba si dozvíte, že i v pražské integrované dopravě jezdí dopravce Dlanderbahn. Říkám, sakra, tady nikde nejezdí. No jezdí, on jezdí přes Louny. Dobře, pak je road stakes, ty prostě jsou vyjmenovány, odkud kam ten daný spoj jezdí, jakou má atributy a třeba i barvu, protože to je takhle barevný, to jsou přesně ty, tyhle ty barvy, tak ty odpovídají těm barvám, co jsou v tom uvedený, jo. Metro má svoje barvy, tramvaj mají takovou hnědou, autobusy modrou, metro klasicky zelená, žlutá, červená. Dobře, pak je tam shape stakes, pokud zase máte rádi spojování bodů, tak si můžete spojit všechny body a vyjde vám pěkná trasa metra nebo autobusu. A bacha, když ten autobus nebo ten metr třeba nemá, nejezdí jenom z konečna konečna, ale třeba končí uprostřed, jak tam je prostě celá konečná, pak teď jedu jenom sem, teď jedu ještě jenom sem, že to postupně zkracuje nebo natahuje, takže tam třeba ta metro je několikrát, podle toho, odkud kam jede. Dobře. A teď trošku příkladu radioaktivity, nebojte, nebude to nějaký nebezpečný uran, jenom trošku uran 237, což je jako od Karlova náměstí. Mimochodem, ty souřadnice, kdybyste chtěli, tak ty jsou zhruba 280 metrů tímhle směrem, tam, co je katedra matematiky. Tak pod tím je prostě střed stanice Karlova náměstí, kterým se stavují tyhle souřadnice, jo? A je tam prostě, že to je Karlovo náměstí, souřadnice a v tarifním pásmu P, pak ještě, že to je metro, že ta jednička ještě, že to je přístupný pro vozíčkáře, wheelchair boarding. Tak, ale v tom souboru Stop TXT není jenom to samotná Karlovo náměstí, ale jsou tam několik dalších. Což je pro zajímavost, že s tím kódem U237 není jenom zastávka Karlovo náměstí, ale i Moráň, Palackýho náměstí, který je tam dokonce čtyřikrát, protože má dvě zastávky na nábřeží, dvě na ulici, dokonce Novoměstská radnice, teda ta se dřív jmenovala taky Karlovo náměstí, teď už je to Novoměstská radnice, snad od roku 2012. Ale všechno to má vlastně kód plus... Jo, plus tam je A, B, C, to jsou sloupky, až potom. A pak ty poslední dva, to je právě první, druhá kolej v metru. Proto je i tady, je, že to je S1, že to je právě z toho level stakes, takže to je vlastně stanice metra. A pak tam jsou i výstupy z metra. Takže tady je na Karlově náměstí a na Palicku je těch výstupů 9. Jo, jsem na ČVUT, na tramvaj, směrem na IP Pavlova, na tramvaj směrem na Národní třídu, pak na Paleckýho náměstí jsou další výstupy a takhle. Takže další soubor je Stop Times. Tenhle už je takový zajímavý, že ten obsah je prostě, tenhle spoj zastavuje na týden zastávce v tolik a tolik. A všimněte si třeba u metra, že ten jízdní řád je napsaný na sekundy. Metro jezdí v přesnosti na sekundy. A vždycky je tam napsáno, v kolik ten spoj přijede, v kolik odjede, na jaký zastávce, koliká ta zastávka, to je její pořadí, jakou vzdálenost mezi tím ujel. A identifikace toho spoje probíhá pomocí toho Trip ID, k tomu se dostaneme za chvilku, takže na začátku je to ukázat metro, pak autobus směrem ze Strahova sem. Není to na Strahov. Takže pak máme ten Trip ID, který nám ukazuje, vždycky je tam linku, kdy jede, jaký má to trip ID, nebo kam jede, jaký má tu trasu, jak jsem ukazoval v tom, patchways, a pak ještě nějaký další, jestli tam můžete s kočárem, s kolem, a tak dále. Tohle už se budeme potřebovat, protože my v těch datech, který budou teda dva druhy, ale v tom prvním, tak my nezjistíme, kterým směrem ten spoj jede. A tomu právě slouží ten trip ID, který nám to prozradí. Proto tenhle soubor budeme potřebovat. A zároveň budeme potřebovat i ty zastávky, teda tady ještě je transfers, tak tam zase vyjmenuje, když máte nějakou zastávku, teď tam přijde dva spoje v jeden čas, takže mezi něma můžete přestupovat. Je přesně v tomhletom souboru. Tak tady je nějaký příklad na zastávce, kde je přestupovat z 221 na 163.
Takže, a teď co budeme potřebovat? Tak jako odjede pozdě, tak já jsem říkal, že odjezte vždycky minut, když teda u autobusu, tak odjezte na minutu přesně. A teď jak to vypadá, když to odjede dřív? No, to prostě nesmí odjet dřív ze zastávky než tu celou. Ale někdy se stává, že to trošku odjede dřív, to si tady ukážem hned. Takže tohle, máme tady autobus, který čeká, až bude moct přijet. Tak nám nastartuje autobus. Takhle to neslyšíte, bohužel, tady zvuk nějak blbne. Počkáme, až nám autobus nastartuje a připraví se na zastávku, aby mohl odjet směr Stadion Strahov. Tak počkáme, až nám naběhne systém. Jenom když tak mikrofon, že by to bylo slyšet. Ale, nebo je to slyšet? Směr Stadion Strahov. Já jsem to zkoušel, nešel. Jo. Tak řídit se napije na poslední. A teď popojedeme na zastávku. Krapětí. Vy platí ještě pořád, že tohle v těch autobusech je ve flashi? Ta animace? Já, jako viděl jsem tam startovat Firefox, ale jak to mají vyřešený? Takže řidič odevře dveře, začne nabírat lidi. Jinak ten autobus má odjíždět 12 hodin 16 minut, jo? Důležitá informace. Ale jelikož ho to nebaví, tak vyrazí trošku dřív. Takže začne zavírat, počká na poslední dobíhající lidi. Teď mu to takhle zapípalo, že to znamená brzký odjezd, ale on se rozjede a zároveň, jak to začne hlásit příští zastávku, tak najednou 12.16, takže on respektive odjel trošku dřív, ale stihnul to, jakoby, než se odhlásila ta zastávka, takže se systém tváří, jo, ten jel včas. Jo, děkuju. Takže to byla taková malý překvápka. Takže teď se dostane k těm samotným datům. Takže potřebujeme to API Golemio, tam si, když se zaregistrujete, tak tam si můžete vygenerovat klíč, který se, potom co se tak, si ukážeme tuhle platformu. A tady máte prostě různý kombinace, které si tam můžete dát. Když to zadáte jenom takhle, tak se vám stáhnou veškerý data o všech polozích. Stáhne se vám takový úžasný jednořádkový JSON. Tady třeba máte ukázku, jak to stahovat. Tady třeba si můžete vybrat Python, ale bacha, je to Python 2.7, takže to bych moc nedoporučoval. Takže potom, co si stáhnete, tak na vás, tohle je teda příklad jednoho spoje, že ten normální, tak je to prostě, já nevím, 200 kilobajtů, ale všechno to je na jednom řádce, tak se na vás takovýhle, takový moc, ne moc přehledný, tak si to trošku ukážem takový hezčí ve Firefoxu. Je to nějaká, kde ten spoje, kdo ho provozuje, číslo toho, evidenční číslo autobusu, pořadí, dopravce, linka, tedy ten trip ID, s pomocí kterého zjistíte, kam to jede, odkud to vyjelo, z jakého nástupiště, v kolik, tady druh vozidla, jestli je nízkopodlažní, tady poslední změřená zastávka, tady její pořadí v jízdním řádu, kam to je na další zastávku, kterou to jede. Zase další poloha, v kolik hodin to poslali ten autobus, jak aktuálně rychle jede a tak dále. Ovšem pak během toho, co jsem si chystal tuhle prezentaci, tak přibyla verze 2 tohohle APIčka, která posílá trošku jiný ty data a navíc je dělaná tak, že nebude už jenom autobusy, ale už jsou v ní třeba i lodě. Jako, opravdu tam jsou prostě v pražské integrované dopravě jsou asi 3 přístavy teď, přívozy v provozu, tak ty tam fakt najdete, jak jezdí. To zase můžeme ukázat, ale ty data zase nějaká poloha, že to je bod, tady aktuální zpoždění, v kolik to přijelo, jaký časový jazítko, kam, zase
číslo té zastávky, pořadí, tady zase kam to jede, číslo pořadí té zastávky. Jako ty data jsou stejný. Tak. A teď jaký já používám nástroje na to, abych ty data střídil. Můžu ukládat takovýhle JSONy, to je něco šílené. Takže používám určitě JQV, což je prostě standardní Linuxový nástroj pro práci s JSONem. Ale pak používám AVC, SET a GREP. Protože mě nezajímá úplně všechny ty data, nezajímá, tak si je trošku filtruju a třídím. Tak. A teď ještě, jak to bylo, tak 13. ledna začal právě dopravní podnik zveřejňovat data o zpoždění, takže jako zmrzlo peklo, protože do té doby to nešlo. A na stránce kdymitojede.cz se to objevilo. Jako zájem bylo to takový, že zmrzly ty servery. Ale od té doby už to nějak funguje. A postupně by mělo dát rozšíření na další platformy. Jak jsem říkal, v tom MPVNetu to chvilku bylo, už to tam není. Říkali, že do konce února to bude i v aplikaci, zatím to tam furt není, už je březen, tak uvidíme. Tak a teď proč jako tady se bavíme o tom, že dopravní podnik nějaký data tají? No to se musíme vrátit hodně do minulosti. Konkrétně tohle systém DORIS, což je teda systém, kterým se řídí pražský tramvaje. Pochází z roku 95, z 1. června, kdy byl spuštěn. Tak pro zajímavost v té době 13. května vyšel Red Hat Linux první verzi. Takže to je, v té době nebyl ani Google, ani Seznam, takže to je hodně starý systém. Ale tak ještě se musíme vrátit ještě víc do minulosti, protože v roce 82 dopravní podnik testoval inovovaný systém řízení, kontrolní řídící systém, zkrácený kořes na lince 144, která tehdy jezdila ze stanice Staroměstská do zastávky sídliště Bohnice již, což je dnešní poliklinika Mazurská. Tak na téhle lince se testoval první řídící systém, který se moc neosvědčil. Pak v roce 88 měl tehdy v Bratislavě dopravní podnik, měl systém Drahuša. Ten se začal v Praze testovat na lince 18 na jednom voze a pod názvem inovovaný systém Drahuša, který se testoval až do roku 92, kdy se rozšířil na celou linku 18. Potom v roce 94 z toho začalo jakoby vznikat právě tenhle systém DORIS, který ovšem spravuje soukromá firma. A dopravní podnik nemůže zveřejňovat ty data právě proto, že ty data patří té soukromé firmě. Pak v roce 2000 právě na základě DORISu vznikl ještě systém AUDIS, který je pro autobusy. Od roku 2003 je v provozu na lince 177 a od roku 2005 postupně na všechny linky. Z toho důvodu dopravní podnik se hájí, no my ty data vlastně nemáme, takže vám je nemůžeme poskytnout. Ale do poslední doby bylo výběrové řízení před 2 lety na systém řízení autobusu, takže na základě toho už dopravní podnik zveřejňuje částečné ty zpoždění. Během tohoto roku slíbil, že by měly přibýt i tramvaje. Tak uvidím, jak to dopadne. Takže ještě takový kauza Jana Cibulky, který se s dopravním podnikem právě o tyhle data soudil, který takový jenom krátký shrnutí, to, jak to šlo, že vlastně on poslal žádost, oni mu ji zamítli a on poslal odvolání, zase zamítl, tak podal žalobu, nejdřív mu to soud schválil, jako že jo, pak teda soud rozhodl, nejvyšší správní soud rozhodl, že teda ne, a tak dneska už ty data dopravní podnik nějak zveřejňuje, takže to. Tak to by bylo všechno. Děkuji za pozornost. A kdybyste náhodou měli otázky, tak se zeptám já ještě. Tady máte dveře od autobusu a teď následuje zastávka na znamení. A teď já se zeptám, který tlačítko musíte zmáčknout, aby se vám ty dveře odevřely. Tak, to můžeme udělat jako anketu. Zkusíte zde někdo? Můžeme to udělat jako anketu. Chci, jo. A ještě jedeme, jo? Jedeme nebo už stojíme? Ještě jedeme a chceme si objednat zastavení, jo? Jo. No, tak. A máme 3 možnosti. Jo. Tak budeme zvedat ruce, ne? Rovnou. Tak kdo by zmáčkl modré tlačítko? Z vás? Dobře. Kdo by zmáčkl červené tlačítko? Výborně. A kdo by zmáčkl zelené na dveřích? Jo. Aha. Tak a ty nám prozradí správnou odpověď. Ne, to ještě, tak třeba si vybereme to červený, tak jsme máčkli červený. Teď se nám rozsvítilo i to na dveřích a na dveřích se nám rozsvítil nápis stop. A teď se ptám, teď na autobus se přiblíží zastávce, zastavil a dveře se neodevřily. Co děláte teď? Kdo zmáčkne tlačítko na dveřích? Kdo zmáčkne na dveřích zelené, už stojíme. Kdo zmáčkne znovu stop,
A kdo zmáčkne modré? Dobře, že všichni by smáčkli dveře znovu. Jo, a to je právě ta chyba, a proto se vám řidiči smělo, dělají se z vás legraci, protože taky už nemusíte mačkat nic. Pak mluvil jsem s pár řidičů a řekli, jo, vy se vždycky smějí, když ty lidi do toho tlačítka buší a ono nic. A musíte počkat, až na autobusu úplně v zastávce, pak vás teda pustí a uvolní ty dveře. Aha. Tak to je všechno. Tak jestli máte někde nějaké otázky. Tak, dotaz. Jo, tak tam se mačká tlačítko na dveřích. U tramvají. Buď tlačítko pro otevření dveří. Ono to totiž je jinak u autobusu, tramvají a metra. Jo. V metru, když nesvítí, to taky... To bylo to video, že jestli ty tlačítka v tom metru budou rozbitý, tak za to budou moc ignoranti. Protože pokud v metru vám nesvítí takhle to, ten věnec kolem no, toho tlačítka, tak nemá cenu do něj tlačit, což lidi dělají taky preventivně, ale je to zbytečný, protože to znamená, že je to přepnutý do režimu, kdy dveře otvírá strojvedoucí všechny najednou, ale lidi to mačkají, protože je to maté, protože v tramvaji, když to nesvítí, tak si musíte zmáčknout a tím si ho rozsvítíte, proto pak máte, autobuse, takže prostě ty lidi to maté. No. Tohle směřovalo k zastávkám na znamení, tak ano. Metru je ještě nemáme. Jo. To je pravda. V tramvaji existuje teda tlačítko znamení k řidiči, ale to slouží pouze k výstupu s kočárkem. Ano. Příliš mnoho tlačítek. To znamená, když chci vidět dneska, jaké má zpoždění daný autobus, tak mám jít kam teda? Na stránku Rapidu, nebo kdy mi to jede CZ, což vede přesměrování na zastávková tabla. Kdy mi to jede CZ, dobrá. Jste tam... Tady je ještě dotaz. Tušíte, kdo ještě další v této chvíli už zpracovává ty data o zpoždění? Mně se zdá, že IDOS to zobrazuje, ale nejsem si úplně jistý. Já teda IDOS nepoužívám, tak je to možný, že už to mají. Já právě, že tam mají tu reklamu ošklou, tak... Jak tady byla ta ukázka z toho autobusu 76, no. Z toho místního displeje, to jste si někde vyhrál, nebo je ten systém dostupný? To jsem si vyhrál v Inkscapeu. Takže to nebyl skutečný záznam. Jo. Neumíš to vytáhnout z toho autobusu? Neumím. V těch autobusech běží nějaký malý počítač, kde startuje, já jsem viděl, startuje normálně Linux, pak naskočí XK, pak naskočí Firefox a ve Firefox se otevře nějaká URL, kde je flashová animace, pokud to nezměnili už, a ta se hodí na full screen. Takže proto, když jedete a vidíte, jak se to animuje takhle jako strašlivě trhaně, ne ale? Tak krásně, jak jsi to měl ty, tak je to podle mě z tohohle důvodu, jo, že prostě je to takové novějších... jakoby bloatware šílený, který slouží jenom proto, aby se tam posouvali zastávky. A prý v těch novějších autobusech, kde se to neseká, by to mělo být na HTML5. Asi je na čase upgradeovat. Dobře, tak máte ještě někdo dotaz? Ještě jeden vzadu, dobrá, se proběhnu. Dobrý den, Ledvinka jmenuji. Mě by zajímalo, jak se třeba evidují ty počty lidí přepravených. Jsou tam taky ty čísla v těch open datech? Ty počty přepravených lidí tam je taky na to API. Tak já to zkusím. Jo, tady prostě mezi tím a na stránkách toho Rapidu by to mělo být. Tady taky někde. A odkud se berou ta data? To jsou nějaké statistiky z nějakých sčítání nebo... Jo, no to jsou z průzkumu data. Z průzkumu. No někde to tam bylo, ale teď to nějak nemůže nejít. Nějaký nový autobusy teď jsou vybaveny i že u dveří mají čidla, který počítají, kolik lidí jde dovnitř, kolik jde... To je fajn. A to je i u metra, ale tam mám pocit, že se to nespracovávalo, ne? V tom metru, vždycky, když se prochází těma... No, ono v těch starých stanicích hlavně to musí jako ručně odečíst ty čísla. To není nikam napojený. Já vím, že Oskar vždycky, když procházel, tak dá dvě ruce ještě a projde ještě za dva další lidi kolem. On říkal, že je to úplně jedno, že to stejně nikdo nespracovává, což je škoda, když tam ten hardware je, tak vlastně... Jo. V těch starých stanicích navíc neumějí rozlišit, kolik lidí přišlo a kolik odešlo. Tam není směr, jo. Tam není směr. Dobře, tak děkujeme moc za přednášku. Děkujeme.